O Božu svědčí pouze jeden historický pramen, dějiny Gotu nebo Getika, gotského historika Jordana, který žil v 6. století. Kromě Prokopiusa je toto jeho dílo jedním z nejstarších pramenů, který píše o Slovanech. Jordan o událostech, které se musely stát koncem 4. století po Kristu v oblasti dnešní Ukrajiny, kde podle několika věd byla pravlast slovanského národa. Potom, co se Gotové přesunuli z oblasti podél dolního toku Visly do oblasti současné Ukrajiny, do země zvané Ojum, tedy do země našich předků, povstal mezi nimi mocný bojovník a vládce, Hermanarix, nebo Hermanarik. Pramen svědčí o tom, že si podmanil četné národy východní Evropy, včetně Slovánu v širším slova smyslu, tedy Sklavenu, Antu a Venedu. Jordan výslovně říká, že všechny tři kmenové spojenectví byly součástí jednoho národa. Na druhé straně Dunaje leží Dácia, která je jako věnec obklopená vysokými horami. Po její levé straně, která se rozprostírá na sever od zdroje Visly, na rozsáhlých územích bývá četný národ Venedy. I když teď mají odlišné názvy, co se týče rodu a míst, volají se hlavně Sklaveni a Antové. A dodává, tyto národy, i když jsou stejného rodu, dnes mají tři jména, a to Venedy, Antové a Sklaveni. Dnes nebudeme mluvit o identitě Sklavenu, Antu a Venedu, i když je to také zajímavé. Vraťme se k tématu. Po zmasakrování Herulu Hermanarik pohodoval na Slovanu. Tito jako lidnatý a odvážný národ se mu bránili, ale nakonec Gotové jich tak dobili, podmanili a podrobili. Naši předkové, stáří Slované, nějaký čas trpěli násilím Hermanarika a jeho Gotu. Po jeho smrti nastal mezi Goty rozkol kvůli rozdílnému přístupu k příchodu nového bojovného lidu z východu Hunu. Část kmene se přesunula směrem k Římské říši, Vizigóty. A část stále zůstala a vládla nad Slovány a ostatními národy v oblasti dnešní Ukrajiny. Mezi těmi, kteří zůstali, Ostrogoty, vládcem Kuningazom se stal Hermanrikou příbuzný Vitimer. Slované využili nepokoje v Gotském svazu a statečně se osvobodili od jejich nadvlády. Vitimer, kterému hrozil nový konflikt s Huny, vedl své vojsko na Slovanu, Antu. Naši předkové, vedení božím, porazili Gotu, ale brzy se Vitimer vrátil a porazil Slovanu. Po bitvě dal našeho statečného boza, jeho syny a 70 starší ukřižovat na kříži a nehal je oběsit, aby ještě více ohromil Slovanu. Zdá se, že Vitimer po těchto událostech dostal přezdívku Vinitar, což v gotském jazyce znamená ten, který porazil Venedou, to znamená Slovanou. Zdá se, že právě v té době slovo Kuningas vstoupilo do praslovanského jazyka spolu s dalšími gotskými slovy. Z toho slova se později vyvinulo slovo Knenzi a potom české kníže a ruské kňaz. Z tohoto slova jsou i německé slovo Königi, anglické King. Totiž Slované v té době pravděpodobně neznali společenský řád, ve kterém by byla velká moc v rukou jednoho člověka. Jak to bylo v případě Gotů. Hermanarix byl vlastně takový kuningas. Vitimer, Vinitar také. V náročném období Slované předávali větší moc jednotlivcům, kteří si to zasloužili. I Bož tedy pravděpodobně dostal germánský titul kuningas, kníže. A po něm se toto slovo mezi Slovany nadále používalo pro všechny jednotlivce, kteří měli v rukou něco větší moc. Pokud je Bož nebo Boz, Baz, osobní jméno, pak jde o první osobní jméno Slovanu zaznamenané v historických pramenech. Mezi historiky existují různé vysvětlení jeho jména. Někteří předpokládají, že jeho jméno nebo přezdívka pochází z praslovanského přidávného jména Boží, tedy Boží člověk. Toto vysvětlení není nejpravdopodobnější, protože v té době ještě nebylo první palatalizací v praslovanském jazyce. A proto v něm ještě hlas Ž neexistoval. Dalším vysvětlením bylo, že jeho jméno pochází z praslovanského slova Bosi, tedy muž, který není obutý.
Podle jiného vysvětlení by jeho jméno mělo gótskou původ. Od slova boso, což by mělo znamenat něco jako čaroděj. Tento kořen by měl být stejný jako ten, který se v slovenčině v kajkavských nářečích a možná i ve východnoslovinských nářečích zachovává ve slově bosorka, čarodějnice. Někteří historici boze spojují s busem, který se zmiňuje v slovo o pluku Ihorově z 12. nebo 13. století. Pramen zmiňuje gotské panny, které zpívaly o busových časech. Bez ohledu na původ jeho jména je zajímavé, že podobné jméno se objevuje i v chartě týkající se karantánie v 9. století. Vzpomíná se v něm nějaký báz, karantánský slovan. Báz, de genere karantánia sklavinorum. Možná je toto jméno spojené s jménem Boza. Vzpomínka na Boza časem vybledla a dnes si toho velkého slována pamatuje už jen málo kdo. Ale můžete to však změnit. Můžete sdílet naše video i na svých sociálních sítích. Stiskněte a palec nahoru a pod video napište něco hezkého. A každý z vás, kdo chce nás finančně podpořit, může tak učinit na našem účtu Patreon nebo přes PayPal. Uvidíme se brzy.